Zdravím, já se jmenuji Petr Kotvat a chci vás moc pozvat na 7. ples zámeckého vinařství v Zenci. Řekl jsem to správně, doufám. A ještě bych rád dodal, že na tomhle plese budu v plné polní, to znamená já, Dance Company, Trik, což je moje doprovodná kapela, a budeme hrát sérii mých největších hitů. Moc se na vás těším. Já mám vlastně takové malé výročí, mám 30 let solové kariéry, tak doufám, že to tam společně oslavíme. No a když bude o čem a čím, což určitě na plese bude, tak bych možná i zůstal trošku díl.